Takže čau lidi, jsme na, teďka pokračujeme, že se to omylem vypnul. Takže trojček, tady má level up. No ještě ne, Skoro, jsem chtěl říct skoro, že? Chybím nějakých 100 XPček. Ani ne. Když tam někoho kilo, možná dostaneme XP. Jo, toho bychom, ne, XPčka nedostane za toho někoho kilo. No, takže ten... Jsem. takže ten si, dá. kamo? Jo, úplně ztracený Wheelhouse, no. Wheelhouse. Víkal, konečně, jo, to přímě. Teď je remis. Už to není tam její nejvíce XP. Víkal? Kdo je? Aha. Zmizel. Jsem čarovný, jsem ho vyčaroval pryč. Jsem ho prostě zvedl a vyhodil pryč, my to jste neviděli. Bylo moc rychle. Co on čarovný? Jdeme na S-ku. Jo, já zkusím třeba S3. Ne, 10. Jak svět trojku, jo? S3 to má dětné. Nemá. Já ne. A to jsou pravdu rychle. Co? Maminka tady komentuje. Už za 7 minut tak budeme končit. Ani ne. To se robí, tak ani ne, no. No, abych se opravil, bude to končit za 6 minut. A 16 sekund, 8 8 sekund, sekund. 7 sekund, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, za 6 minut přesně. Za Teďka. Za 5. Nevím. Co je novýho v cechu? Nic moc. Řekl. Jenomže Reborn dosáhl si úrovně 70. No Co jo? O, čtyři ten zápach, ten ti tolik smrdí. A musí potvrdit jak ženská. To ignorujte, co on řekl. A Ne, nemusíte, ty moje nemusíte. slovo nebyl. Ty jsem ho hladil jenom. On skočil sám. Tak spadl sám, to můžu úplně lapinu. A dívejte, taky demon. Taky takový čarovný demon. To mě úplně zabil. Úplně. Víš, že jsem si dal 115. Nedobře. No, z levelem skoro 26, tak určitě ne. I když na mě zautočil druhý žebříčkou, to nezaštane. Jo, ještě na S9, kde chci zveřejnit kamoška. Kamošinka. Kristiána. Koho by to dělala, že jo? Rama. To je tvoje tlama, nemáchána. No, to jsem teda slyšel hodně. Dáme si arenovku. Víš co, místo té areny, radši sežel tu svoji, nevím, co to máš, Konečně. Radši sežel tu svoji sakirku, než aby si vzal arenu. Nevím. Což mě třeba vyplivnit. Třeba směs. To asi trošičku zajímavější. Prostě slova nejsou moc zajímavé. Ale Teď pokud ti tak radši zalez do nory. nejsem ty. Na to se radši hádat. Máte 6 dí, to není od kamera. Jinak na mém YouTubeku můžete vidět, na mém channelu můžete vidět i představení. Viděli jste? To byl zápas světa. A ještě na té S8 bych chtěl ukázat Kristiána. Kristián Ronaldo. To nedá ani za 2 dny. za díl. Tak můžeme za 2. Tak za jeden. Tak za 2,5 to můžeme. Za 1,5. No, to musíme na tady důkaz mrace.
Na spodka. Vyhrál jsem houbičku, když já taky. Tak to ani nemusíte. Taky si myslím. Stavíte se blbosti, fakt jo, stavíte se ty nebo ne. Alecko. Hillary. To je on, to je jeho druhý panáček. No jasně. To je strašně touhy. Víš tvoje... Zjistíme, kdo je Brachy, silnější. ne? Ten jeho starý panáček, který se bojí, nebo ten jeho nový? Samozřejmě ten jeho starý. No, takže vidíte, jak mě uraží. Neuráží mi, to pravda. No jasně. Jo. Lež, ale bohužel není pravda, víš. Není lež. To není pravda. Já nevím, to že? Ty. Jdeme na... Cristiano Ronaldo. Přesně. Heslo nikomu neukážu, takže si dám pauzu. No takže jsme zpět, vidíte jeho dlouhé heslo, že? Jak si to pěkně užijte. Že heslo je Cristiano Ronaldo 1, 2, 3. Pokud chcete vidět. Samozřejmě, že Ale je to nepravda. vidíte, je slavo. Musí mít koně. No vidíš. Pokud tady kusíme. No, dobré. Ještě lepší. Ty pětle. Pokusíme. Ještě potřebuju tolik gólů, tak to si neuděláme zablbý. Jdeme do podzemíčko. A troleček už bude 26 a já se z toho. To si dám očtíka jsem dneska kilomů. A já. Náhodou. Je 26. Yeah. Vadí mi to. Ty dvě. Ty dvě. Fuj, nechci. Já radši do areny nebo do čarovky. Čarovného obchodu. Jdi mi zvětšit výdrž a inteligenci. A nekopuj žádné energiáky. Bohužel pozdě. Tohle ti pomůže. Ty jsi vážně To tím je podzemínko. ani do areny. To víte. Podzemí začíná za 2 minuty a třeba 57 sekund. Ale arena úplně stejně. Nebo to 46? No takže Minuta 50. to by asi pro dnešní let's play bylo všechno. Zveřejnil jsem ty videjka, teda ty lidi spíš. Tak se uvidíme u příštího dílu. Troleček 1. No, jasně, na. Takže tady bychom tohohle měli, jakože možná To ten jeho panáček, další. no, já jich mám milion. Na ty máš miliardu. No, takže tady toho můžeme úplně lapit. Kdybych mu dal teďka kritika, Cože nás polepili jsme to. Polepili jsme to plotem. Takže to můžeme si dát hospodku. Už ten barman už se opil. Už je takový zvláštní, že si furt čistí tu svoji skleničku už nějaké 3 dny. Takže Nevím, co se to. jo, takže teďka si dáme pauzu. Takže jsme zpět. Čau, čipe. No, takže to by asi pro dnešní let's play bylo všechno. Čau, čipe. Takže čau. Čau, příště. Možná.